A znáš sa? Sneží, sneží, no. Sneží? To je tak dáš ze sněhem, no. Pojď za mě, Podivsko. Pomažu ti, ano. Z kopce tě trošku potlačím. Tak jedeme. Ježiš, matko, ještě je tebě ze svahu tlačit. A už jeď. A pomalinky, otačky. Pomalinky. Dobre. Nevadí. Poď. Opatrňúčko. A zatáčaj pekne. Krásne. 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 Tak to jezdí, tak jak jedeš. Žiadne jašení. Pomaly, šikulka, šikulka, nepadaj, nepadaj. Nemusíš si padať za každú cenu, čo si nemusel vôbec padnúť. Dávaj, postaviť jedeme. Dívaj, kde už je Manka, hej. Manka už je jak daleko. No, a žiadne rýchlo. Nechcú čuť žiadne rýchlo. Dôležité je nepadať. Krásne ti to už ide, krásne ti to už ide. A zase spadel, proč? Dávaj, čo sa... A jeď rovno. Počupni a drž kolena, porádne. A jedem, natáčam. Jedeme, lebo ti to nepojede, poď. Pěkně zatáčej. Tak jak maminka, jezdí za maminkou. Krásně. Oplajs. Jedem. Šikulka.
Jedeme nezastavovat, jedeme. To jsou kameraman, co? Čekáno, nepadaj! Nechci mě tam spadat zbytečně. Nemá žádný důvod padat tady. Pěkně lyžuj. No pojď!